Ty leješ. Taky tam máš tu pecku, jak jsem to očkupoval? Jo. První benzín do stejšna. Dobrý, stačí, to vyteče. To máš pravdu. Počkej, co když já to neše. Když si pak bude zase patlat prstíky do toho. Návrh si ještě ještě. Buď. Už načipovat. Jdu zatáčet čipování. Za to vždycky, že to čerpadlo spadlo. Jo, se vždycky pokazilo. No ne, jak to je, jako je logický. Už to tam teče. Slyšíš to? Odkapává to zahýt. Ne. To dotáhne teďko. Nádherně táhne. Byl jsi sítič? To sítič jsem neměl, pač to. No tak. To nemohu chytnout, musí zát sítič. Ty tam cítíš, člověče. Vy jste tady dělali gumu? Ne. Sítič. Cítíš zapnout? Cítíš zapnout? Točíme. Učíme. Už bafe. Ta šlape. Nádherně pochoduje. To je zvuk, ale. Tam je blbě udělaný. Nedobíjí to, co? No.